A umí to tvůj kanon. Prosím. Nezapršujte, prosím. No, naší budoucí kavárny. Původně zde býval nádherný klenutý strop, který jsme my chtěli zachovat, ale památkáři se rozhodli, že místo toho, aby byly dveře udělány v tom prvním okně, které jsem vám ukazovala, první okno, pamatujete si, tak musíme jít v okně druhém. Tím pádem původně vystavěné schody jsou na špatné straně, musel se zbourat celý klenbový strop původní, který tu byl, a ještě se tady přistavit taková lávka. Teď se můžeme jít podívat nahoru, všichni se tam podívejte, uvidíte první a druhé okno, tak se sem prosím vraťte zpátky, opatrně, je to novostavba, my našim zedníkům věříme, ale záleží na to, jestli si věří sami. Takže dnes je to neotvírací večírek a nezátěžový test? To jste řekla vy. Kolik je dívno zpátka? Tak. Jak je to? Co je důležité? Ze zákona měli památkáři 30 dní na to, aby nám rozhodli tady o těch prvních dveřích, respektive o tom, co s tímto prostorem budeme muset udělat. Těch 30 dní jim započalo v září. A ještě, dejme tomu v březnu nebo v dubnu, respektive v březnu ještě nebylo rozhodnuto, v dubnu to vypadalo tak, že nám každý týden v pondělí říkali, že do pátku to bude hotovo, v pátek nám říkali, že po víkendu to bude hotovo, pak ještě přišli s tím, že to udělají do dvou dnů, to pondělí to také nedopadlo. A zajímavostí je, že pokud bychom byli pivnice, tak tento vchod v podstatě dělat nemusíme, protože pro pivnici ze zákona je únikový východ 30 metrů, pro kavárnu je to 17. Myslíme si, že zákonodárci se domnívají, že pivaři běhají rychleji. Děkujeme.
Tak, v tomto prostoru, tady, dali si by nebylo nic, nebo skladové prostory, jsou tu již připravené odpadní trubky, tady totiž budou dámské záchody. Při první prohlídce jsme ženám dávali i možnost kouknout se na pánské pisoáry a prostory, kde budou pánové vykonávat svoji potřebu, ale jelikož naši zedníci s tím vzali i nějaký dráty tady, tak tam momentálně nefunguje světlo, ale to se všechno spraví. Tak. A teď už se můžeme přesunout na pódium a zhlídneme první část absurdního dramatu budování kavárny.